AVIčko letí do oblak z Flight Simulator. Plastikový model Velorexu jako dárek. Detaily o fenomenálním leteckém simulátoru. Největší sova světa ze Sibiře. Projížďka Toyotou po měsíci. Osudy chlupatých nosorožců. Legenda AVIčka Václav Šorel. Záhady Hatérie odhaleny. Vozítko Velorex na cestách a skvělé výukové seriály. Vystřihovánka auta a domu. S AVIčkem se nudit nebudeš. ABC informuje, baví a podporuje tvořivost. Další novinky a archiv starších čísel najdeš na abičko.cz. AVIčko je vždycky s vámi.